Jihomoravský kraj je samozřejmě pro každého krajem o víně. Ale to není jenom víno, to je celé zemědělství. A tam bych chtěl, aby právě zemědělci na Jižní Moravě, ale v celé republice dokonce, byli schopni získat co nejvíc peněz z Evropské unie, tak jak to máme nastaveno. A ta další věc, aby se tam našla také určitá míra spravedlnosti pro oblasti, kde skutečně ten chleba tvoříme, kde skutečně se dělá něco pro lidi v rámci zemědělství, a tam si myslím, že zemědělci jsou tedy tím úkolem, který mám před sebou. Kromě toho jsem lesní inženýr, takže přemýšlím i nad těmi dalšími souvislostmi, které v zemědělství jsou. A následně jako hejtman jsem také dbal o záležitosti protipovodňových opatření. To je taková jedna oblast, o které bych se chtěl zmínit. Ta druhá oblast je, že bych rád navázal na to, co se nám jako lidovcům povedlo v kraji, aby se povedlo i v celé republice. To je víceleté financování neziskových organizací. Jde to, všichni o tom zatím mluvili, my jsme to udělali, věřím, že to dokážeme i na té celostátní úrovni. Ta třetí záležitost, my jsme také řešili v Brně bydlení a to bydlení pro mladé rodiny. Myslím, že to je výzva a tímto chceme oslovit města. Poslední věc, kterou bych rád přidal, ta se týká celé republiky a týká se organizace Orel. Já jsem Orlem ještě dřív, než byl obnoven, protože můj strýc byl 11 roků zavřený a já chci pro Orla udělat maximum. Pevně věřím, že se mi to podaří a budu poslancem za KDU ČSL, který bude pomáhat Orlu.